Ahoj děti, jsme na straně nadepsané dětěně 3 a pouštíme se do druhého cvičení. A já si myslím, že už jste velcí čtenáři, takže byste to mohli zvládnout sami. I když jsme tento typ cvičení dělali už hodně dávno. Když umíte číst zadání, prosím přerušte video, vypracujte... Vraťte se a porovnáme řešení. Tak, máte hotovo. Co jste udělali nejdříve? Přečetli si zadání. Přečti, hádej a napiš. Tak se podíváme na řešení. Přečetli jste si nejdříve otázku. Zbíráme v létě maliny nebo kaštany? Možná, že jste nehádali, ale věděli jste, že v létě zbíráme maliny. Možná, že jste si to dali do kroužku, a tady jste doplnili odpověď. V létě zbíráme. A slovo maliny jste napsali m a l měkké i n i. A napsali jste tečku. Druhá otázka. Kvetou na jaře růže nebo sněženky? Na jaře kvetou sněženky. To jste doplnili. Na jaře květou sněženky, slovo je tady. A postupně jste napsali. S-N-E s, -e -s háčkem, Ž-E-N-K-I. Tečka. Poslední. Češeme na podzim třešně nebo hrušky? Na podzim hrušky. Takže doplněná odpověď na podzim češeme slovo, které pomůže hrušky h r u š k i. Tak. Prošli jsme, porovnali jste si případné problémy, jste vyřešili, doplnili a máte vyřešeno. Zvládli jste vlastně samostatně druhé cvičení. Opět velká gratulace.